Nice, Sebastian, to. Jo, a jen tak, takže dáme donate goal na Sifua, nebo jakože, jak to jakože vidí? Teďka ve sebe za 30, že jo, takže tam nebudu muset psát 1200, ale za 900, nebo kolik to je. Takže tady dáme skabu na litr, že jo, aby to bylo hezky zaokrouhlený, že jo, co se dá dělat, prostě, život. Revelio. A tak. Nic, to mě to neřeš, to jsou detaily. Ne, ježmena subgo, ne subgo, donate goal. Donate goal, ne. Že jakoby normální 40 euro stojí, chápeš? A to by bylo nějakých 1200, ale tím pádem, že teďka ve se za 30 v Summer Sales, tak tam budu moct dát jenom litr. Jak jako hej, o co ti jdete, mé? Já pouze jenom říkám návrhy, ty jsi říkal, abych koupil Sifu a dal ho, tak já ti řeknu, jak je to možný, že jo? Pouze jsem ti jenom řekl, jak se k tomu můžeme dostat, že jo? Tomu vtipálkovskému věci a tak. Chápeš? To je všechno, co jsem ti řekl, chápeš? To je všechno. Já nic víc nechci. A to je Peeves, ten je i v klasickém Harry Potterovi, myslím. Nebo, ne, tam vlastně? Tyjo, tam je, ale já nevím, jak on se teďka jmenuje v češtině Peeves. Nevím, jak se mu říká v češtině, fakt nevím. Je? Kámo, počkej, čo ho najdu, vole. Že seš to ty, já tě ho klidně najdu. Není problém, Tomíku, co bych pro to neudělal? Eves. Česky. Jakoby on byl v knížkách, oni ho možná fakt že jo, vynechali, že jo, ve filmu. To bych si pamatoval, ne, ve filmech není. Takhle v knížkách je určitě, tam je dost detailně popsaný. Ve hrách byl taky. A teďka přemýšlím, jestli Hogwarts Legacy, to ne. Já jsem si myslel, že byli byl ve filmech. No dobrý, tak je teda asi jenom v knížkách a ve hrách, no je. Protože taky mi to jako nic moc úplně neukazuje, takže... Ukazuje mi to formou Hogwarts Legacy, že jo, ale... Ale tak, no, takže tam není, no. Jsem si myslel, že bylo ve filmech. Jde, stane se. Co se dá dělat? Tak je tam knižní sranda, herní sranda. Peeves. Já ani nevím, jak ho třeba pojmenoval v té Harry Potter hře, teda. Jo, jako vždy to můžu, jako vždy. What are you up to now? Co se to... Bude zapálit, ale jako já nevím, čemu to bude. Je, Tomíku, ty máš vždycky pro... Fakt, podferové, no, okay. Mně se jen tak líbí moje zvukové efekty, co si jen tak o ně myslíš? Můžu si dodělávat sound efekty do svých animací, jakože bych dělal třeba... Co ty na to? Je to dobrý?
Co? Hej, na dost, vole, jdem hrát, kámo, na tohle to nemám. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Okay, choose. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Okay, můžu s ním... Jo. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Takzvaně se můžeš naučit sílu přátelství prostě. Chápeš? Prostě v anime to funguje. Určitě to bude fungovat i v Hogwarts Legacy, chápu. More, chillus, párus, ještě minimálně třeba jednu misi bych dal. Protože jakoby teďka bych, jakože fakt bych to chtěl dohrát, hele. Počkej, jakože fakt Aha, jakože fakt I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. S tím se jako nemohl hýbat. Kamo, jak u konce? Vždyť, takhle ti to řeknu, Takhle, já bych se třeba nebál říct, že jsem, dejme tomu, ve 12% hry na streamu. Protože, co si budem, nehrál jsem to, jakoby, streamy nebyly třeba 4 měsíce. No, a jakoby ne dneska, ale že to chci dohrát co nejdřív. Ne jako dneska. Ale jakoby jako to mělo jakože tak znamenat, že bych jakoby jako rád zase asi začal streamovat, protože mě to docela baví. Chápeš? Mě baví streamovat, ale nebaví mě tady být sám, takže... Protože když takhle mluvím, aspoň někdo odepisuje v tom chatu, aspoň jednou za čas, třeba kluba, tak si nepřipadám jako úplný šílenec, protože si bavím jenom tak sám pro sebe. A nebo když tady seš ty mi dokonce, vidíš 10% BTV, ty mi takový třeba i aktivně odpovídáš, jo. Takže o to jde. Jo, mám se potkat s ní. Mám se potkat s ním. Je. Prostě je strašně nahoudový psychopat, ok, budete...
Jo, zase nevtípkuj. Prostě zase sáhne trapoš, kámo. Děkuji za to. Herbalist class, tady bych mohl jít. Tak. Tady třeba. Já jakoby už začal tak to tvoje ignorování, nebo ještě ne? Jakoby já jenom bych to chtěl jakoby vědět. Myslím, že jako teda mohl to říct. Jestli jakoby už začal, nebo ještě začneš. To by mě třeba zajímalo. Revelio. Kámo, někde to cinklo, já jsem to slyšel, kámo, to je prostě jak gamba. Slyším. Jo, tady. Nechci exkluzivní benefity, nebudu sám sobě dávat sub. Proč bych sám sobě platil sub? Z emoty, který můžu používat z mého účtu. No, možná proto, že jsem si založil nový účet, protože jsem zase zapomněl údaje, že jo? A nechtělo se mi to resetovat, protože by se mi resetnul celý stream. Takže tak, a bylo by to ještě díl, tak jsem si prostě vytvořil nový účet, abych mohl moderovat, ale zároveň, když je to na mobilu a jdeš si jako moderátora, tak prostě si tak nemůžeš moderovat, protože to na hovno daný a nemůžeš mít kategorii ani název, vole, jdem na misi, nemám na to. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. To je fakt úplně děsivý, protože jak my jsme na začátku si úplně pamatuju ty věci a tady prostě furt ještě nemůžu mít, že jo. Že úplně strašně, divné. Nebo mě to prostě aspoň přijde teda divný. Že už jsem byl prostě na něco zvyklý, že už můžu používat tohle a tady prostě nic. Můžu tohle ještě počkat. Tady můžu ještě že trošku nechat zmizet, takzvaně. Chápeš? Ne ukradnout, ale nechat zmizet. To je trošku něco jiného. A to slyším. Jde to udělat cinkling. Kam jsem tady zamčený, GG. Dohráli jsme prostě. Teďka nás tady nechá sežrat.
Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to Let's balance go, my prostě jdeme starters sázet. arrangement. Nicholas Fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor A Sharp's to je class. hezčí. To je všechno, ne? Ano. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Domínku, co ti zase jebe? Hej, jsi v pořadě? Jakoby, jsi v pohodě, jo? Nebo ne? Protože mně zase přijdeš, že ti zase jako začíná trošku jako dojebávat. Rocket, form of beauty. No, Domínku. Jsi v pohodě? A já se jakože tak jakože potřebuji zeptat, že jo, jako tvůj dobrý kamarád, bych jako jen tak věděl o tvém psychickém stavu a tak. Myslím si jakoby, že je to docela důležité. Proč mi napsal si jo na Discord? Aha. Tomíku, vysvětli se. Nevysvětluj se, jak chceš. Mně to nevadí. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but you'll lead. Jo, takhle, jakože ty mi ty ukážeš, ale já nás mám vést, dobře. Tak já nás povedu. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Okay. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his Revelio. myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick. Drop. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I almost lost Dobrý, his ale thumb mě zajímá, once. kde to cinká. Don't worry. Nurse Blaney put it back on. But trust me, you do not want to go through that. Nuž. Hej. Ne. Já jsem tak rád, tak proč jsem tak schoval ten chat prostě, aby to aspoň nebylo vidět na té obrazovce, když už to. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. They'll do the rest. Vole, WTF. Skalem může ještě prostě používá ten koket. To není možný. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Jak jakože jak mě víc slyšíš, když do svalu bude, tak říkat, že to bylo v pohodě, WTF? Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants.
Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Dobře. Tak já něco udělám. Nevím ještě co, ale něco udělám. Takže mám to zeslabit, jo, říkáš. By měl sluchátka, to mám Budu, ten má náhodou basy, spíš nemá ty. Kámo, já doslova nemám hluboký hlas. Já doslova zním jako žena prostě. Jakože, sorry, ale prostě já zním jako žena. Já nemám hluboký hlas. Chápeš? Dobře, tak já to zeslabím, no. Jo, a Luba má určitě sluchátka. To je to jakože to vím určitě. Kámo, a doslova nemám. Můj hlásek je tak... takhle prostě doslova zním normálně, WTF, o co ti jde, Tome? Tak. Je to zeslabený. Lepší? Je to lepší, nebo... Tak já ti teda ještě takhle jakože hru. Ne jako já jsem... More, ne jako já jsem jako žena, ale že já mám hlas jako žena. Chápeš? More. Traboša, zase traboša. To je úplně strašný, ne? I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Jakoby nechal bych si, že jo, jakoby zčeknout tady profesorku Česnekovou. Jakoby nechal. Tak asi jdeme pryč, no. Teďka, hej, já se tam budu porotovat, jakože předtím jsem tady běhal, abych prostě měl všechny ty lístečky, ale když to takhle prostě budu dělat, tak v životě nemám šanci se jakoby dohrát tu hru, že jo. Jako v životě nemám tu šanci. A počkej, psi štěkej, jdu se podívat, co se tam děje. Jakože jsem jen tak rád, že zábavnou vložku tady dělal Tomík, to je fakt super. Prostě mega vtípek tady hodil. Ty vole. Ajajaj. Myslím si, že pro dnešek by Tomíku tvých vtípků stačilo, co si myslíš ty? Já si myslím, že... Someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. No tak jo.
Prostě oni ho tady úplně hejtí, ne? WTF. I Strašní bet he hejteři. knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Bylo to jenom štěstí. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a Goblin Rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Let's go, budeme okrást profesora. Strašně moc miluju, prostě když můžu okrádat. To jsem úplně nechtěl říct. Možná bych měl jinak příště sformulovat slova, která používám. Tohle. A tak. Myslím si, že příště bych si měl jako dobře rozmyslet to a jak to říkám. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more.
To prostě slyšel, jak kdyby to tady lítalo, ale já to nevidím. Revelio. Should you chop the didn't or Tady crush to je, it? aha, je, The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Čiže prostě už jsem součástí jeho Proficiency in plánu. potions are two things that cannot be Neměla. rushed. Have patience and be thorough. Endurus. Pojď on. Počkáme 30 vteřin. Brum dostaví rum. Brum. To nemůžu říct, protože jsem si přečetl tu zprávu, co psal Tomí. A ten jsem přečísl tak tu poslední část jsem takzvaně chtěl přečíst. A to si myslím, že by úplně nebylo vhodné. Ale rýmovalo by se to, ale není to dle mého úplně vhodné. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Which What happened? It's nice. Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Že se to senka za to zvolení, pak se uhlou kočka z myši běhají do konce lidí. Jak na to dohlíží, se to. I brewed an Endurance potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Kdo je jejími ona? Co to tak znamená? Kdo je jako její? Jakože Hermiona, nebo co tím myslíš? Jejími ona. Zajímavé. To mi, prosím tě. Trapošák. To prostě není možný. Prostě ty mi dáš. Ještě na to jak mám říct. A ne, není tady, je to actually 100 let se to odehrává předtím, než vůbec jakoby začal Harry Potter 1. Tak je to nějakých 100 let před, no. Takže ne. Jestli to chceš vědět, tak ne. A i když to nechceš vidět, tak už to víš. Hogwarts map. Trees. World map. From Uganda Warrior. Jakože ugandský, no, to je jedno. To neřeš. To bys nepochopil. To je na tebe moc složitý, si myslím.
A tak tady už, ok. Tak tohle je druhá animace. A pak ta třetí už je tak jako hodně, bych se nemohl říct. Revelio. A tak tady už to není, nice. Hello, hello, hello. Já jsem si chtěl projít tyhle. Ty challenge a tyhle ty srandičky. Protože mám nějaký věci, že, který můžu takzvaně si vyzvednout, řekněme. Takhle bych to asi nazval. Že to prostě můžeme vyzvednout. Ještě ne? A to je všechno. Takže tak. To byly jenom věci, jakože který, jakože vzhled, nebo asi, dejme tomu. Bych rád tady udělal jakože aspoň jednu misi, ještě tady tuhle, s tou... Nety, onaj, samozřejmě, že vím, jak se jmenuje, nejsem debil. Tak za Nety bych udělal ještě aspoň jednu misi. A bude to Gucci. Řekl bych. Revelio. Což mi žádné cinkání. Tohle mého ale jako hodně susácké. Mně se tak líbí, jak tady prostě ještě nejsou ty zvířata prostě, protože oni tě musíte jako dát až v příběhu. Oni tě prostě nemůžou dát o chvilku dřív, to je úplně strašné. Revelio. Přesně tohle dělám v Deep Rock Galactic, takhle ničím minerály a skladuje do moly. Jakoby, to je jedno. To si nebudu vysvětlovat, možná to takhle nechám, možná to zní líp, když je to právě jako taky susácký. Já přemýšlím. Mně se pak nějak dalo dát to koště, ale jako já ho teda asi ještě nemám tady. Nebo ho mám. Že už si vůbec začíš nepamatuju, jako jak se to dělalo, takže asi ho ještě nemám. Řekl bych, plus minus. Tak vypadá to furt hezky, hele, jo, tady ta hra. Jakože asi musím nechat. Vypadá fajn. Tak tady nejsou ty skipy, tak já jakože vůbec nevím, jakože jako co vám tady mám povídat, jakože mám vám říkat, jak je ta krajina fakt hezká. Shit. Nebo jako co ode mě, chcete slyšet nějaký jako super příběh? Zcela jistě mám určitě super příběh, že? Kdo by neměl? Tady má prostě záchod, týpek. Tady. Přesně tady. Tady chodí dělat své nejtajnější potřeby. Fakt? Kámo, tak to by jebem, že jo, ale. Kámo, tobě actually jebe. Už nevím, jak co tě na to mám prostě říct. Tak se actually ti zajebkalo. Já nevím, jakže. Revelio. Si to můžu kužit ty.
Alda pláče nad hrobem svým. Uganský princ pláče s ní. Oba svojí cestou jdou, dokud něco neskopnou. Jednu svině na skále našli, skopli ji a pak za ní zašli. Zeptali se, jak se má, ale ona neodpovídá. Čím to asi tak bude, že nikdo nereaguje? Asi v nebi delší jest duše, co svůj klid hledá. A to je konec téhle básně. Alda mě pochválí a bude krásně. Super to má, jakoby já nevím, prostě, jakože teďka to celou dobu jakože vymýšlel, nebo jakože o co ti jde? To jsi jakože dělal teďka prostě celou dobu, když prostě dělal mrtvýho brouka v chatu. Tak jsi prostě skládal báseň. Ale to dobře? Nebo dělal třeba něco... to jsem psal si, že jsem GG prostě. Já nevím, co ti jako na to mám říct. Já opravdu netuším.